sklízíme poslední zralá jablíčka. A to znamená jediné. Upéct tento láhodný jablečný záveň. Miluju, když se v kuchyni rozvoní z kořice a hřebíček. A jelikož je jablečný záveň můj nejoblíbenější moučník z dětství, dneska jsem se rozhodla, že si ho společně upečeme a použiju do něj naše nové koření jablečný koláč. Tahle podzimní novinka se perfektně hodí do jablečného koláče, závinu nebo perníku. Já jsem tentokrát do závinu přidala hlavně naše domácí jablíčka a ořechy ze zahrady. A tentokrát se musím opravdu pochválit. Povedl se mi. Možná je to hlavně tím domácím těstem. A pokud i vy chcete celý recept, napište nám a my vám ho pošleme do zprávy. I na to těsto.